Uh, náročných posledních 11 měsíců. Uh, za měsíc budu slavit rok výročí. Uh, ale jo, jako, tak zvládli jsme to, jsem hrozně ráda, že jsem zpátky. Uh. Když jako se o tom rozpovídám, tak uh, první měsíc a půl jsem byla vlastně u našich, že se o mě naši starali tady v rekonvalescenci. Pak uh, první dva měsíce, než jsem se jakoby, co uh, jsem byla v Paříži na rehabce, tak, uh, tak byly takový náročný, protože je to docela izolovaný, jste izolovaný od toho týmu, máte jinak tréninky, jste spíš jakoby s fyzioterapeutama. Takže než jsem si na tohle zvykla, tak, uh, tak takový ty první dva měsíce, byly náročný, ale pak jsem, si na to, pak jsem si na to zvykla. Je to dobrý zocel. Cítím se dobře, cítím se skvěle, hrozně se těším. Dostanu tady první zápas právě proti Maroku, takže jsem ráda za tuhle příležitost, že se zase vrátím do zápasu. Jo, Oli je super talentovaná a jsem na ní hrozně pyšná. Očekáváme, že to bude silný soupeř, protože se kvalifikovali na mistrovství světa a co jsem se bavila spolu, se spoluhráčkama z Francie, tak, tak je chválili, že, že, jsou, že vůbec nejsou špatný, takže to bude dobrý zápas pro nás.